No tak to mi ho vyndej. Ty jsi fakt magor. To je takový vitamin. Jo, a máme kocovinu. Že se posral. Jo, jsme dvakrát to spolalo. Máš to 5 minut, vola. Je. A co mi pak udělá? Ještě, že se bojím. Fuj, padá do nosu. Teda říká, nebo pět, nebo co. Magure, tu tabletu nech. To pustí. Já vyvolej. Počkej, kolik ti tam bude? Ještě na 5, 16, 15, jo. Kurev 7. No sušenky, ty dám Magore, a... Já ti dám taky magore, si to zasereš. Budou jsme 2 hodiny, jo. No, Tady, kolik je tady půl jedný? 3/4. Tak já jsem kolik domů. Ještě za tou máš. Si dej Fidorku. Ježiš, to je magor, on neumí skákat, ty vole. Enrico Caputo. Do hajzlu. Neříkej jména. Enrico Caputo. No tak ty blbá, ty vole. Budeme strát do záchodu nebo co? Vypadni! A nebude umít strát do záchodu. Máte zdržu, nebudeš do 5. Nebudeš do 5 minut. Ale napiš mu. A řekne proč ho... Drž ho! Řek... Ne, neříkej nic. Hej, řekni plot. Plot řekni. Tady řekni plot. Řekni to. Prosím. Neboj. Já bych to... Dělej. Ne, já nevím, řekni to. Tak to řekni. Tak to řekni ty. Ne. Ne, řekni to schválně, co to bude. Prosím. Řekni ty. Ne. Prosím. Prosím. Tak já řeknu za tebe. Plot. Políbil tě Karel Gott. To je... A teď řekni Strnka. Spadla ti podprsenka. Ty vole, to je debil. Řekni bazén. Máš kozy až na zem. Kurva, jsem toho možná vás určitě. A jinak jako bys prostě dobře dneska. No. Bude to vidět? Že vás to možná máte jíst, ty vole. Já vím co. Karla Gotta. To je debil. Ty žeš Karla Gotta. No. Proč to děláš? Tě úplně... Víš, jak musí být, jak je starý, tak musí být hnusnej. Žeru tebe. No. Je to dobrý. No. Hele, a vem si Karla. Vole, nemyslí tu Tatranku a to pití. Do tránku. Fidorku. Taky to tránka. Budu si říkat Tatranko. Tak tu holku jsem ještě nikdy neviděl, ty vole. To bude asi tím, že tady poprvé. No ty tady fakt chyběl. U Dusa. Ty vole, udu se! Ale být tam tady nemusíš. To je koko. Já to slyším. Krávo. Ty vole. Hele, vem si kalhoty nebo ti spadne podprsenka. Jsem si kalhoty nebo ti spadne podprsenka. Hele. Už někde vysvětlil, že se kalhoty nosí na nohách? Tak jak by měla padat podprsenka. No, normálně. Česky ne. Ty to asi že ne portugalsky. Já jsem to chtěla No tak říct. portugalsky, no. Já se chci napít tak držu, ty vole. Taky jsem chtěla říct portugalsky, ty vole. To je zlý. No, tak to je hodně zlý, ty vole. Protože se mi sekla, vole, napiš mu něco. Co do ní strkal? Kurva. Kurva. Otevři mi to. Ty vole, ty jsi nešikovný. Ty jsi nenormální magor, ty vole.
A ty jsi potom co? Debile, nemluv prostě. No co je, kolik znám to ty válečů? Ještě zapíni to. Máš na hlavě čapí hnízdo. Vítej ty. Počuj to. Vole, máš tu Češka. Mám no. Tady. Jak Češka? No Čežek. Já čem Číšku. Magore! Já nechci být tak... Buď to. Na zadek, anebo sem. Já nechci být tak světá jako ty. Magore, máš tam vlas. No co, to bylo Pak si polezl z uší skupy. Hele, já ty chlupy vykadím. Ty vole, co jsem mluvil za retardovaný Ty obraz. zvedneš chutě. Ty do prdele, já si žeru. No dík. No dík. A dík. No děkuj. No to dík. Tak může. Čo ganďo? Kde ganďo? To je dík. Ganja, není tady. To bude dobrý. Ty debile, vylej mi to tady! A teď si to vychutná jako David Tutu. Vexlery s hranolkama, nebo co? Jo, a ještě říkal prej, to jsou hrozný sračky, sežral to. Prasa. No! Až mě pohádej. Tak, jsi mojí postava. Jak má tu hubu od čokoládu ještě úplně. Vyjde ho to na stejno. Může být chvilku sticho, já žeru. A co mi do tebe? Nic, prdel. No co je zase tobě do mě. A mě to směješ tomu, no. Já tak budu být asi. Co tu ty, vole? Vole, Jožko, táhni. Buď tichá. Ty jsi Jožka.